Ahoj, vítám tě u nového videa. Dneska nebudu začínat tak, jako vždycky, jak jsme všichni zvyklí. Ještě než vůbec tohle video začne, chtěl bych říct jednu věc. Za 2 dny jsou Vánoce a my jsme se rozhodli. A chtěl bych prvně úplně poděkovat všem, kteří se na tohle video dívají a kteří nás sledují, protože bez vás by tenhle projekt nebyl, nevznikl a nemohli bychom dělat takové vylomeniny, jaké děláme dneska, a proto natačíme i tohle video. A tohle video bych chtěl darovat a nechat vzkaz všem z dětského domova v Novém Jičíně, protože situace je taková, jaká je. My za váma letos nemůžeme přijet. Strašně nás to mrzí, chtěli jsme přijet, chtěli jsme s váma péct cukroví, chtěli jsme s váma hrát hry, chtěli jsme s váma blbnout prostě, rozdat vám zase nějaké další dárky. Vymysleli jsme spoustu nových věcí, které určitě spolu zrealizujeme a já se na to moc těším, ale bavili jsme se s vaším strejdou a ten říkal, že v rámci nějakých opatření bude lepší, když to uděláme teďka takhle. Proto vám to nahrávám všem prckům z dětského domova v Novém Jičíně, i starším samozřejmě, formou tady tyhle zprávy. Doufám, že se na to díváte, protože když vidíte tohle video, tak už jste určitě tohle překvapení viděli a my jsme vám všem chtěli natočit to, jak jsme tohle celé vlastně zrealizovali. Co bych chtěl říct, Nelinko, tak já jsem to říkal už ve weekly vlogu a Nelča mě naučila jednu věc, že Vánoce nejsou o dárkách a není to o tom schonu a o tady těch věcech, ale je to... Nelča prožívá Vánoce hodně. A... Je to spíš o tom se vyčilovat, odpočinout si, být s partou kámošů a prostě užívat si tu atmosféru. Navíc venku nasněžilo, konečně po dlouhé době budou bílé Vánoce, si myslím, což je úplně kouzelné, protože to dlouho nebylo. A já vím, že teďka prckům vezeme spoustu dárků, ale není to o těch dárkách, je to jenom o tom, že je to prostě naše parta kámošů. My chceme takhle udělat radost. My jsme o tom diskutovali několikrát se strejdou. Strejda jako hlavní vedoucí celého dětského domova. A z jistého důvodu tam prckům vozíme ty dárky, protože oni k nám patří. My jsme už parta 3 roky, 4, co se nakreslila 46 vlastně. A já jsem strašně rád, že z toho vznikla prostě taková fajn... Už vlastně tradice. Fajn tradice a parta a jezdíme za váma všema a je to boží. Jsou tam malé holčičky, prostě velcí kluci, byli jsme tam v létě hrát fotbal a tak, bylo to všechno strašně fajn. A ty dárky, to je jen takový jako malý bonus toho, abyste měli něco od nás, takového malého. Malou radost nějakou vám udělat. Přesně tak, protože s váma nemůžeme být. Tohle je takový trošičku vzkaz pro vás. Je tam i víc dárků, určitě jste už rozbalili, takže to vlastně můžu říct. Dali jsme vám tam Xbox 10 000 korun na to, abyste měli na výlety a na věci, protože vím, že pro dětský domov v Novém Jičíně jsou spíše důležité finance, než má nějaké materiální věci. A to z toho důvodu, že oni z toho řídí ten provoz. Řídí z toho výlety, řídí z toho tábory, řídí z toho vybavení do dětského domova. A já bych chtěl vzkázat to, že strašně moc fandím strejdovi. Dělá to skvěle. A je to. Strejdo, chtěl bych vám poděkovat, že to tak skvěle vedete. Chtěl bych poděkovat všem prckům, že jste tak super. Moc se na vás těšíme a pojďme se podívat, co jsme pro vás vymysleli. Ještě jedna důležitá věc, nikoho do toho nenutím, nikoho o to nežádám, nikomu to nerozkazu. Myslím si, že nemusí člověk myslet jenom na sebe nebo na svoji rodinu, protože je spousta lidí, kteří to nemají tak jednoduché. Myslím si, že když každý z vás a z nás pošle 100 korun a když se nás tam sejde 1000, 2000, tak pro nás ta 100 koruna není tolik, ale v hromadě celá ta naše parta prostě všech, co mají rádi drifty a auta a každý pošle 100 korun, tak uděláme částku a vytvoříme částku, která prckům v dětském domově pomůže v rozvoji a ve věcech. A já budu strašně moc rád, když každý z vás si najde 2 minuty na to, aby tady na tohle číslo účtu, které vám tu Jiříček vloží, klidně poslal 50 korun, 100 korun, cokoliv jen budete chtít. A myslím si, to není prostě jenom o autech, o srazech a o tady těch věcech, ale myslím si, že jsme skvělá parta lidí a to, jestli si natankujeme o 3 litry do nádrže míň, anebo si koupíme o 2 kokinka na benzínce míň, nás nikoho nezabije, ale spoustě ostatním to může pomoct. Takže pokud budete chtít, podpořte taky, já budu strašně moc vděčný. Už díky celé té době, co tam jsme vybrali, nevím, kolik to teďka je přesně, v létě to bylo 120 000 korun,
teďka uvidíme, kolik to je po grilovačce, jsme tam byli. Nezjišťoval jsem to, uvidíme, kolik to je po Vánocích. Ale já jsem strašně moc vděčný za to, že to tak funguje a že prostě jsme takhle skvělá parta. Takže dál bych to neobkecaval, užijte si Vánoce i vy. Nehoňte se, vyčilujte se, buďte s kámošema, užijte si srandu, mějte hezké svátky. Tak jdeme na to. Akce Vánoce začíná. No, napadlo nás, teda mě, protože je nás tu raz, dva, tři, čtyři, pět, tak uděláme kontest v tom, kdo líp zabalí dárek. Takže... Prosím vás, já už jsem mi zabalil asi 15, takže už prostě jsem úplně mám unavené prsty. A počkej, to může být, to může Lasko, být. Víš, jaká je pravděpodobnost, že ty nevyhraješ? Já si musím snažit. Asi taková, že tady teďka naběhne slon. No protože nemáme čas, jedu, ale a ještě na čas to je. Lenio, prosím tě, za prvé se tam dávají dárky navíc. 40. Píše se tam. Kreativitě se meze nekladou, jo? Ne. 37. Lasko, kreativitě se meze nekladou, jo? Ne. Už balíš, Lasko, už to jede. Co jakože balím, já už tady jsem zabrala prostě 15. Jedeš. Já jedu. Tvoje je finálové kolo. Máte 5 minut do dokončení vašich projektů! Hej, ne, to není fér, já chci vyhrát. Ale já už balím prostě hrozně hodně balí. Takže teď děláš ty, jo? Že to tam nemá, já mám všecko. Já jedu tady balím. Počkej, jak mi to vyjde? Takže to bude vidět. Dívej se. Kamo, to je můj balík. Lásko, to není fér, ty jsi vzal úplně hodně papíru. No můj nápad, já jsem to měl v plánu, že si to udělám bonbon, kámo. Fakt jsem měl v plánu, že si to udělám bonbon. Poraxta. Tak z principu. Plačenka. Tohle jsem se učil na základní škole. Jo, to jsme dělali všichni. Jakoby, hej, my máme úplně... Lásko, ovlivňujete mě ve soutěži, neovlivňujte mě. My máme úplně málo tady těch a on už tam dává třetí barvu. Důležité je tady tlačit a tady míň. Hej, proč do mě jedete? Protože... Aha, cítíte konkurenci? Stoch. Tak to je hosté. Stoch mašlí, to se mě učí na základce, tak jsem to konečně zužitkoval konečně poprvé v životě. Ale tady jsou další dvě dekorativní mašle. Tady je číslo 09, tady je L jako velikost. Všem tady těm sobíkům jsem udělal nosíky. Nefukej mi do oka, vole, pak nepřískup silou všude. Tak, dívej, takhle. Já... Tak, krásné, jednička s hvězdičkou. Tak, Magneska? Pořád spotřebuju poloviční množství papíru. Tak. Promiň, ale to je stíčený. Stydím se za něj. Takže, Randolfe, jako máš strategii? Ten bonbon, jak je pusinka. Takže hodně papíru. Ano? Jo, hodně papíru. Zatím všechno podle plánu, Reni? Vůbec ne. Takhle mi nějak to má hezčí. Reno změnil taktiku. No, to bude hezčí, víš? Jo. To balíš jak šunku. Ale mami, balím dárky. Rendo, volím o strategii, dobře no. Ale tak bonbon, jak jsem si tu zabalil a Rendo? A já jsem to chtěl zabalit. Na to dá nálepku, není žádný. Čekamo, ledvinka, a tři samolepky. Ty jsi to vyhodil do koše? To je nadbíra, tři hoďky, že mám? Je, krásno. A teď Ježíček. Ale bude se to musel navíc, kde? No, nikdy, když jsem má Lukášku zeleně pod bokem, nemůžu jít tam najít nějaké. Já jsem se víc zaspal u hlašky, že se musí kapr sedět, že se musí kapr. Myslím, že nelča mají jste. Měl smysl pro detail. Zmanipulované. Lukáš má 3 hlasy a jede. To je zmanipulované. Takže Nelinko, gratulujem. Vyhrála si to. Vyhrála jsem to, že to můžeš pít do zabalit. Můžeš to celé dobalit a my ti budeme dělat společnost. Jedním z posledních dárků, které dneska balíme, a já bych strašně moc za něho chtěl poděkovat, partě Xbox, protože my jezdíme za prckama hrávat hry a vždycky jsme tam vozili konzoly a ode dneška nebo od zítřka ji tam vozit nebudeme muset, protože děcka budou mít svoji vlastní. Dostanou k tomu navíc, a to ještě neví, ani to neví, když to rozbalili, ale dostanou k tomu Game Pass, takže budete mít úplně všechny hry, budete mít i Forzu a ještě zařizu, abyste dostali další 3 ovladače, aby jsme mohli hrát třeba ve 4, když tam za váma přijedem. Takže... Já se strašně moc těším, až to zabalím, a doufám, že to zabalím dobře, protože je to krabice. To bych mohl zvládnout. Jdem na to? Je, počkej, Lasko, to tady hodně plave. A tak jak jste to utáhli, děcka? Já jsem držel. Já to asi radši, já bych chtěl, aby ten dárek byl fakt hezký. Už při prvním tom... A nechám to na Nelince. A srdíčko.
A mám ho dát na to nebo pod tady, to? Tady, tady. Ten je nejkrásnější. Protože je hranatý. Protože je v krabici. Protože je hranatý v krabici. Doufám, že vám bude dělat radost. Doufám, že si spolu zahrajem. A doufám, že se o něho nebudete prát hlavně, jo? Normálně se vždycky domluvte, rozdělte si to nějak a všichni hrajte. My potom přijedem, dovezem další ovladače a ještě, jak jsem slíbil, tak vám pošlu ten Game Pass. Takže hlavně se nehádat a těšíme se, až si s váma zahrajem. Jsem u našich a kecám s našima a tak. A mamka řekla, mamka nám dala kámo další 10 000. Co? Oni teď posílají každý rok, tak oni to letos dají tady na domov. Takže ne. Reálně kámo jo, tam nebude. Posílají na anděla. Máte tam teďka šek na 10 000 korun. V tuhle chvíli už to neplatí, protože vám na účet posíláme 20 000 korun. Je to husté. Já bych chtěl poděkovat našim a děkujem. Děkujem moc. Tady, jo? Tak jim zatím. Šlo, pšiš se do rolu a sakra. To je strom. Všichni rozbalíte dárky, tak tady slečny z dětského domova mě zavolají a zavoláme si přes WhatsApp a ještě si spolu pokecáme, takže spolu aspoň chvíli budem a těším se. Takže teďka. A zbudili jsme někoho z vás dneska? Že jsme tam byli se podívat i na ten jeden stromek a tam nebyly zavřené dveře. Půl jedné, no, tak doufám, že jsme vás nezbudili. Už byste všichni měli spát. Ten strom byl hustý. Jo, jo, jo. Ten obrovský, krásný stromeček, tak si to víte, nebo můžete říct, co užili. To nemají ani na staromáku, podle mě, takový velký stromeček. Tak jedeme, ať ho nikoho nezbudíme. Máme tady inkognito auto. Tam se svítí. Tam jedeme. Jedeme, jedeme. Jedeme, jedeme.